Děkuju. Nácku, tácku. Čau, vem si jedno. Tak a pro jedno Lukínovi, prosím tě. Ano. Tak, zvládli jsme to. Dobrý, ale to tak. Takže my zrovna jedeme, do Liberce vyrážíme za Marko Zakouřilem pro převodovku a většinu potřebných dílů, který potřebujeme na to, aby to zase Luky dal dohromady. Co to máš, Luky? Oběd. Hej, mini burger z bagelu. Docela dobrý, to je cheddar, slanina. Tady rovněrem nebo kamenem tady? Jo, rovně. No, tak my jsme ještě ani nevyjeli z Prahy a už tady stojíme v nějaký sračce. Jsme měli málem kolizi, teda Fíla si myslel, že máme kolizi. Měl se jenom leknul, ty. Ale pohybujem se, tak je to v pohodě. Šrenky. To asi, ne? To je. To poslouchá, kámo. Parády. Jen spí, ty vole. Kde jsi ty nafrněná? Čekám tady, jo? Dobře, tak jo. Čekám, čau. Už je tady. Nebyl. Oheň! Voda plyn topení! Pobral to, ty vole. Nazdár. Ty jsi nemyslel brát rád, ty tady mám. Ne, takový. Máš dělný. Jsem malej ptáček. A ty budeš mít petipus mezi? Ne. Já budu mít převodovku a rakty navařený přem a frem a na jedné. A co mi děláme převodovka teda? Že ji přeskládám do toho obalu, protože ta převodovka je na stračku. Tam ta, jo? Hmm. Aha. V podstatě vezmeš tenhle ten obal, co je z tý převodovky na stračku a dáš ho na tuhle dobrou převodovku. Ne, ty vnitřnosti z toho přehazují. A to si dáš to zkusit. Co? Proč nevezmeš jenom ten vnější obal, vole, z PP?
No, tak jenom, tady povol tyhle šrouby a zbouchněte na ten hlavní obal a dej ho, vole, na tuhle tu převodovku, ne? Já nevím, jak to je, vole, to někde dělal, vole. Já si myslím, že by to mělo jít. A to je dobrý, jo? Má to jako nějak zprovnaný, nebo? To vole, frajer má s tím jezdil rok. A pak se rozsypala ta převodovka, ne? Protože to je bylo sený. Ne, jo, já přešel na to, na 60 se udělal, víš? No, to je tvoje, ty jsi ještě neviděl, ne? Já viděl, do piči. Tak na svýho krána. Tady to bylo nějaký bežový úplně, nebo žlutý, nebo něco takovýho, ne? Je to dobrý, ne? Tak to dobrý. To jo, no, se docela pohodil. To je jak z nějakého gangsterského filmu, tyjo. Tady ty dvě věci se musí ještě vytat. Máš? Jo. Ty vole, to je lehký. Dobrý. No. Tady máš ten papír. To je docela předimenzovaný vejkuky. Tenhle ten držák, z toho si můžeš, vole, vyrobit, vole, železnej. Dobrý základ, co? Ty vole, ty králu. Ty králu. Řešíme další problém. Okay. Jo, a oni ti na to rozebereš a oni ti na to udělají tady přírubičku a na to ti udělají samozřejmě. A řadí se tady tím lankem, to chce, ne? Ne, řadí se tady jen s tou tyčkou. Jo.
jenom plus minus. Jo. A to lanko je od čeho tohle? Na tu aretaci. Jo, ty musíš odaretovat, aby ses dostal pod jedničku do neutrálu. Aha. Jo, tam máš takovou tu malou páčku na, tý, jo, tý, jo. Na tom řazení. Jo. Můj fuk musím dělat větší. Nemusíš, vole. To je 5 kvér. 6 kvér. Ne, 5. To je do 1500, 6 je třeba do 1000. Čeho? Dneska asi ne, ale zítra. Mějte se krásně. Naschle. Čus. Čau. Takže půl šestý a my jsme naložili převodovku, svařili tady řazení a je to, ta, je to tam. Jo, máš to špatně. Já, a... počkej. Tak. Jo, vidíš, teď už je to jakž tak v pořádku. A jedeme do pi... Zadu, v koži. Miky žere banán. To by upadl pod nohy, ale jako. Co upadlo teď? Banán. Čo ti jebe, banán pojebaný. Jsi hrozný píši s těma. Takže jsme se rozhodli, že ještě než, když už jsme tady v Liberci, tak ještě než pojedeme zpátky, tak jedeme nahoru na Ješktět. Na Ješktět. Ješktět. Takže tady jedem. Je dobrý, že tohle je jeden z mála kopců, kde je silnice až nahoru. Tak právě jsme vystoupili na Jetchetu. Hele, tu krásný výhled. Jedno brečící dítě. S divným... Sto. Tady zima. Ještě před. Je to ještě před. Ještě vřet. Výhled na antény. No a ne ještě jdu, tam je ten nejlepší výhled na antény z celé republiky.